Čus, já jsem zpět s dalším videem a pomalu nám začínají otvírat některý z bike parků a proto jsme dneska tady s Ráďou Kulhavým vyrazili do jednoho z nich a dneska konkrétně jsme na Ještědu, takže jsem na to docela zvědavý, protože tady na Ještědu jsem nebyl možná 8 let, takže moc si to nepamatuju, jak to tady vypadá. Mám rád, že jsem konečně se vytáhnul freeriďáka a těším se, že to tady dneska pořádně pošredíme. Tak počkej, brýle. Brýle. Tak jedeme, jo? Goglis. La Spaghetta. Je legendární ještěcký trail. Jasně, Radek to hnedka hulí. Nebo jasný. Já jsem na tomhle freeriďáku nebyl pořádně více jak půl roku. Tak se s tím musím trošku zžít. Což tady tyhle klopky jsou na to asi docela ideální. Wow. Aha, skladka. Wow. Ahaha. Dobře, mimo stopu. Ty vole! Klouzavý dřevo. A ah, Dropstein. Trošku odpočinku na skocích. Yeah! Stojíme, ne? Jedem rovnou dál? Jo. OK. Ha, ha, ha. Celá zajímavý. OK, tady nějaký skoček. To vypadá nově. Jo, trošku hledání lajny, ne? Jo. Wow, co tohle je? Já rád, že ty jako správný endurista jedeš v kuse, co? No, tohle je přesně to, co je tady tím ten ještě známý, ty kořeny, takovýhle sekce, to je dobrý. Go garden. Ty vole, ta. Já, na placku. Tam jedem. Přes cestáček. Dobrý. Už jsme skoro dole. Já! Ty vole, do takových hnojů. Tak jo, máme za sebou první trail, legendární La Spaghetta.
A to bych řekl, že tady na Ještědu je takovej asi nejvíc jako bike parkovej trail. Tím myslím to, že jsou tam umělý věci jako klopenky, skoky, různé nějaký lávky, dropy a tak dále. Ale jinak asi tady úplně nehledejte nějaký vyhlazený traily, flow traily, prostě takovejhle ten styl ježdění. Tady je to spíš o opravdu takových těch drsných trailech, kde je spoustu kořenů, kamenů, spíš takového toho přírodního typu. Takže jestli máte rádi takové ježdění, tak potom určitě ještě je něco pro vás. A myslím si, že dneska budeme hlavně jezdit právě takovýhle přírodnější traily, takže pojďme se podívat na něco dalšího. Hele, tak první jízdu máme za sebou. A trošku jsme se báli toho, že dneska bude pršet, ale nakonec to vypadá, že to dopadne úplně parádně. Ten povrch je ideálně jako je lehce navlhlej, takže je to fakt dobrý. A teďka se k nám připojil tady Kuba Říha. Zdravím. Kdybyste ho náhodou neznali, tak je to jeden z našich nejlepších enduráků a myslím docela univerzální jezdec. Takže to myslím, že bude dobrý a jdeme šredit nějaký další traily. Yes. Tak jedem další. Dorazil i Kuba Říha, který je vpředu. Ten sice jede první jízdu, ale ten jede takový bomby, že jemu je to asi úplně jedno. Dobrá klouzačka tam. Ty vole, tohle je dobrý teda. Tak, pokračujeme. Jo, tohle je klasický ještě, tak si to pamatuju. Milion kořenů. Yeah. Tohle je údajně nějaká stará sjezdová trať. Říkali místní. Yeah. Ty vole. No jako tohle je docela ostrý. Tady je těch kořenů fakt milion. Jako tohle je dobrá prasečina, jako. Tohle já prostě jezdit neumím, tam... Ale podle mě na tom není co umět to jezdit. To prostě musíš jít rychle. Pustíš a... Vypadá to, že je tady takováhle nová lávka, takový step up dropík. Myslím, že se docela vybízí to vyslat celý jako double. Tak to pojďme vyzkoušet. Pojď! No! Dobře na zem, tyjo. Tak to bylo docela s rezervou, jako. Jo, no. Tak dvě trati máme za sebou. Ta druhá byla fakt taková úplně klasická, tady ještěcká. Prostě hodně kořenů, rozbitý. Mě to tady fakt známý. Já! To jsem nečekal. A teďka dáme něco dalšího. Vepředu teda Kuba Říha. Za ním rádi a kulhavej. Vidíme, jak tady za nima budu vlát. Wow. Ty vole.
No, já úplně stejně, mě tam ucáknul předek. Ty, ale tohle je hezký, taková ta měkká, pěkná hrabanka. Taky enduro styl. Tohle je to pěkný. Uá, tady klacky. Oho. Ráďa, a.k.a. motocross je nejvíc. Tak tohle bylo taky hustý docela. Tak jo, dneska to byl super první den v bikeparku v letošní sezóně. A jak jsem říkal, tady na Ještědu jsem nebyl spoustu let, takže jsem se na to hodně těšil, zvlášť na takový ty přírodní traily, které jsou plný kořenů, kamenů. A to myslím, že bylo jako moc zábavný a skvělá změna. To ježdění taky s Ráďou Kulhavým a s Kubou Říhou bylo dobrý, protože oba jsou fakt dobrý jezdci v enduru a opravdu to drží docela ve otáčkách, takže to byla docela sranda. No a jestli máte rádi takovejhle typ ježdění, opravdu surový technický traily, tak tady na Ještědu si myslím, že je to přesně něco pro vás. Tak jo, to bude už všechno pro tohle video. Já doufám, že vás to bavilo, protože já jsem si ten den fakt super užil a budu se zase těšit příště na viděnou. Mějte se pěkně, čus!